Srdečně vám zdravím. Moje jméno je Petr Bušina a jsem spolutvůrcem mobilní aplikace 64 klíčů Odemykej své dary, kterou bych vám chtěl dnes představit a krátce vám ukázat, jakým způsobem můžete s aplikací pracovat. Když aplikaci poprvé spustíte, poté co ji nainstalujete, objeví se vám tento průvodce. V rychlosti ho proklikáme. Tady například vidíte seznam kategorií, které se v aplikaci vyskytují a které můžete procházet a objevat souvislosti různé. Pokud si nebudete vědět rady, v dolním rohu vpravo najdete tlačítka se symbolem I anebo se symbolem plus. Ičko vám dává v dalším informace, nějakou nápovědu, řekněme, a pod tlačítkem plus najdete další možnosti, které můžete využít. Ukážeme si později. Nyní si můžeme vytvořit účet, anebo pokud když účet máte, aplikaci jste například přeinstalovali, tak se můžete potom i přihlásit. Ukážeme si, jak účet vytvořit. Kliknu vytvořit účet. Vyberu si nějaké uživatelské jméno. Já už svoje vlastní mám, tak použiju jiné, například Josef Švejk, řekněme. Další, zadáme e-mailovou adresu, tady použiju svou vlastní teda. Další, zvolíme si nějaké heslo, potvrdíme pro kontrolu. Další, zaškrtneme souhlas s podmínkami používání a můžeme zaškrtnout i souhlas se zasíláním novinek e-mailem, kde se dozvíte, co je třeba nového v dalších verzích a tak dál. A můžete toto nastavení později i změnit. Tak kliknu zaregistrovat. Registrace proběhla úspěšně. A tady už vidíme hlavní vstupní obrazovku. Do aplikace můžeme vstoupit dvěma způsoby, buď to intuitivně pomocí náhodného výběru genového klíče, nebo systematicky a dostaneme se rovnou na seznam kategorií. Začneme například teda systematickou volbou a tady už vidíme to, co jsme viděli i před chvílí, ikonky, které představují jednotlivé kategorie, oblasti, které se ke genovým klíčům nějakým způsobem pojí. A tady zmiňované tlačítko I, když na něj na této obrazovce kliknu, vidím tady názvy jednotlivých kategorií, jako je spektrum vědomí, rodiny kodonů, fyziologie, aminokyseliny a tak dál. To je ta nápověda. Dále na této obrazovce vidíme ikonku zvonečku. Ta slouží pro oznámení, které vám čas od času budeme posílat. Například i zde můžete dostat upozornění na nové funkce, které se v aplikaci objeví a tak dál. V tuto chvíli tam nic nemáme, takže zavřeme. Tady tyhle tři proužky, to je známá ikonka pro hlavní menu, řekněme. A tady jsou další vlastně užitečné věci, které můžete najít. Například tady máte váš profil, to je jméno, které jsem zaregistroval. Pokud není obsazené, mohu ho změnit za jiné jméno a můžu zde odškrtnout souhlas se zasíláním novinek, tak jak jsme si říkali na začátku. Uložím změny. Další položky v menu je možnost odhlásit, nebo například zaslat nám zpětnou vazbu. Pokud objevíte v aplikaci něco, co třeba nefunguje, nebo co byste třeba rádi v aplikaci viděli
za funkce, můžete nám odeslat prostřednictvím té obrazovky váš názor a vaši zpětnou vazbu. Budeme si to samozřejmě velice cenit. To nám pomůže aplikaci vylepšovat. Dál tady najdeme informace základní nějaké o tom, co jsou to genové klíče, něco o autoru knihy genové klíče a nějaké vlastně základní informace. Tady jsem například kliknul na záložku frekvence spektrum vědomí, kde si můžete přečíst, co jsou stíny, dary a sidy a tak dále. A nyní na obrazovce vlastně seznamu už můžu kliknout například tady na ikonku spektrum vědomí, dostanu se dále a vidím zde seznam všech 64 genových klíčů s příslušujícím hexagramem a mám tady i vypsány základní frekvence, sidy, dar, stín. A můžu si takto manuálně vybrat, který genový klíč chci otevřít, anebo můžu například i vyhledávat pomocí nějakého klíčového slova. Tady jsem si vybral například genový klíč číslo 53, ve kterém se objevuje slovo expanze. Rovněž můžu vyhledávat přímo číslo klíče. Kliknu a zobrazí se mi detailní informace o genovém klíči, programovací partner, frekvence vědomí, tady vidíme totemový kodex, potom jsou zde polarity stínového chování, to jsou další souvislosti, které se týkají frekvence stínu a můžete se opět dozvědět něco bližšího. Můžete si přečíst kontemplaci k danému genovému klíči. Tady vidíme další kategorie, které se k danému klíči váží. To znamená, že pro klíč číslo 53 je například související aminokyselina serin. Z fyziologického hlediska je to urogenitální diafragma. Astrologicky se váže k tomuto genovému klíči znamení raka. Klíč patří do rodiny hledání a související krystal je amonit. Toto najdeme ke každému genovému klíči, tyto informace. Tady si můžete položit nějaké otázky, nad kterými si můžete v souvislosti s tímto tématem zamyslet. Případně nad sebe můžete nechat nějakým způsobem vyzařovat obrázek, který se k danému klíči váže. A můžete si ho jenom otočit a mít to jenom samostatný obrázek na celou obrazovku. Pokud se vrátím zpět, můžu takto proklikat všechny ostatní kategorie. Ukážeme si například galerii. To je další metoda, jak se můžete v aplikaci pohybovat. Například vás zajímá některý obrázek, řekněme tento, kliknete na něj a opět se dostáváte k danému novému klíči, k detailu tohoto tématu a opět můžete prozkoumat související témata, můžete si přečíst opět nějaké zamýšlení k tomuto tématu a tak dále. Dál tady máme rodiny kodonů. U tohoto seznamu vidíte, že každá rodina má zároveň vypsány všechny genové klíče, které do dané rodiny patří. A můžu kliknout na panílek někde bokem, tím opět otevřu detail té dané rodiny, vidím nějaké grafické znázornění, opět nějaký textík a můžu si rovnou kliknout
na některý z genových klíčů, které do dané rodiny patří a opět se dostanu na detail toho klíče. Stejně tak můžu z detailu klíče kliknout na programovacího partnera a objeví se mi genový klíč, který je partnerem toho předešlého. Zavřu. Tady máme totemový kodex. Opět vidíte seznam zvířecích průvodců, kteří jsou přiřazeni k jednotlivým genovým klíčům. Opět můžeme vyhledávat. Zde jsou jednotlivé orgány. A zde opět máme možnost kliknout na příslušný genový klíč, který nás v souvislosti s daným orgánem zajímá. Seznam minerálů a krystalů pro každý klíč. A zde jsou znamení zvěrokruhů a opět seznam klíčů, které se k těmto znamením vážou. Můžu kliknout například na raka. A pardon, teď jsem kliknul přímo na klíč. Když kliknu bokem, tak zase uvidím pár informací o tom daném znamení a související genové klíče. Takto můžete prozkoumat všechny kategorie. Ještě si zde můžeme ukázat jednou, že pokud kliknu na ikonku Ička a teď jsem ale v seznamu spektrum vědomí, tak se mi opět objeví nějaké informace o tom, co je spektrum vědomí. Je to opět jakási nápověda. Můžu kliknout i zde na tento nadpis a zobrazí se mi rovněž stejná nápověda, jakou vidíme pod symbolem I. Co jsme si ještě, myslím, neukázali, je druhá metoda, jakou můžete do aplikace vstoupit, anebo i v průběhu používání využít možnost takzvané intuitivní cesty. Ta představuje tady symbol srdíčka a nyní můžu buď to klepnutím na obrazovku nebo potažením vytvořit jednu z hexagramových čár, postupně jich takto vytvořím 6, takže potáhnu a mám plnou čáru. Když klepnu, mám přerušovanou. A tímto způsobem já si můžu naklikat vlastně libovolný genový klíč, tak, jak řekněme, vede moje ruka v ten daný moment. A můžu takhle tímto způsobem se zamyslet nad tématem, které jsem si v podstatě, řekněme, v úvozovkách náhodně vygeneroval nebo vylosoval. Když se vrátím ještě na začátek, tak vlastně vidíte, že je to ta stejná obrazovka, jako na té úvodní. Je zde symbol srdíčka, to znamená, pokud aplikaci zapnete a nechcete jít systematicky, chcete si rovnou vytvořit genový klíč intuitivní cestou, opět se dostanete sem, opět můžu naklikat, naťukat. Tentokrát jsem si vylosoval klíč číslo 25, můžu si prohlédnout obrázek.
a můžu se něco zajímavého dozvědět. Poslední věc, kterou bych vám rád ukázal, je, pardon, musím generovat znovu. Poslední věc, kterou bych vám rád ukázal, je ikonka se zámkem. A zde najdete informace o plné verzi aplikace, kde toho je ještě mnohem více, a kterou si můžete zakoupit formou předplatného. V České republice je to nyní 54 korun měsíčně, na Slovensku 2,50 € a zde jenom krátce projedu, co dalšího vás v plné verzi může potkat. Můžete vytvářet například hologenetický profil, můžete si dělat poznámky jednotlivým genovým klíčům, zaznamenávat si své vhledy. Máte stránku osobní, kde můžete sledovat statistiky klíčů, které si nejčastěji volíte intuitivní cestou. Najdete zde další intuitivní nástroj pro výběr klíče. Můžete si jednotlivé genové klíče označovat symbolem záložky a pak se k nim jednodušší cestou vracet. A máte zde i chat, diskuzní fórum veřejné a vlastně soukromé a můžete tím pádem své poznámky sdílet s ostatními a komunikovat tak, jak jste zvyklí běžně na messengerech, které asi používáte. Ještě se vrátím na začátek, což jsem... Ano, diskuzní prostory. To je zhruba vše. Plnou verzi si představíme v dalším samostatném videjku a to by bylo pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost a přeju vám, ať se vám aplikace líbí a rádi ji používáte. Mějte se hezky, nashledanou.